Ahoj, já vás zdravím a vítám vás u 67. pokračování z naší série jménem Air Dog Fights ze hry War Thunder. Vážení přátelé, my dál budeme pokračovat v naší sérii, a to dalším kouskem, dalším letounem v řadě Lavočkinů, a to samozřejmě v Lavočkinu pětek. A je to jeden z posledních vlastně verzí pro model La 5 a je to La 5 FN. Takže i na úvod si řekneme něco málo o jeho vzniku. Je tam samozřejmě nějaký samozřejmě pokračování toho textu, který jsem měl v minulém pokračování. V minulém pokračování jsme měli vlastně tu předchozí verzi La 5 F. Tato verze je FN, takže opět zase je o něco málo vylepšená. No a my přicházíme k dnešnímu tématu dnešního dílu. Koncem roku 1942 Švercov dostal novou verzi svého motoru M82. Šlo o přeplňovaný M82 FNV s přímým vstřikováním. Drak byl přizpůsoben motoru a kromě změn předepsaných pro La 5F byla provedena řada dalších úprav. Například dlouhý vzestup vzduchu pro odstředivý kompresor na krytu motoru a boční ochranné klapky výfuku. Jo, ano, to je tady. Ty tady opravdu jsou. Prototyp označený LA-5FNV ve výšce 5600 metrů dosahoval rychlosti 619 km v hodině. Pohonná jednotka byla doporučena pro sériovou výrobu jako M82FN. Nový výzkumný plán CIGI umožnil větší úsporu hmotnosti a rekonstrukci systému dodávky paliva. Přispěním LA Zaxe a AI Mindrova měl letoun nyní pouze tři samosvorné nádrže na místo pěti, umístěné v centrální části křídla o stejném objemu. V prosinci 1942 a v lednu 1943 byl testován prototyp, který v sobě slučoval všechna vylepšení realizovaná na modelech La 5F a La 5FNV. Další pak byl zkoušen v aerodynamickém tunelu CIGI a oba tyto prototypy s motory M82FN bez samostatného označení lze považovat za předchůdce varianty LA5FN. Velmi slibné testy však nebyly dokončeny kvůli problémům s kompresorem. Testovací pilot Kubiškin také kritizoval nedostatek konstruální pevnosti, která byla důsledkem přílišného šetření na hmotnosti. V březnu roku 1943 přišla Lavočkinova konstrukční kancelář s prvním prototypem série La 5 FN, takzvaným La 5 5 Doubler, také typ 39 z závodu 21. A jeho křídlo již mělo dva kovové nosníky, rozpětí bylo mírně zmenšeno a výzbroj tvořila trojice kanonů švak pod krytem motoru. Letoun byl aerodynamicky změněn spolu s kvalitativně lepším dílenským zpracováním. Letové testy prováděl Lavočkinův blízký přítel Nikašin. Tento pilot ve stroji La 5 Doubler dosáhl ve výšce 6300 metrů rychlosti 648 km v hodině. Výstup do výšky 5000 metrů trval již jen 4 minuty a 42 vteřin a zatáčku o 360 stupňů zvládl za 18,5 vteřiny. Společné úsilí Švercová, Lavočkinova a OKB společně oslavilo úspěch, který byl potvrzen vládou a s požadavkem okamžité sériové výroby pod označením La 5 FN, kterou taktéž máme i ve War Thunderu. Při schvalování sériové výroby La 5 FN kladla vláda důraz na shodné výkonnostní parametry s předchozím prototypem. Nedostatek lehkých slitin však způsobil, že výrobní závody nemohly u výrobních sérií roku 1943 vyrábět křídla s kovovými nosníky.
Hmotnost LAP 5FN zůstávala i nadále vysoká, čímž trpěly jeho letové výkony. Během zkoušek LAP 5FN se navíc strhal plátěný potah ocasních ploch spolu s dalšími výrobními vadami. Nedostatek pohonných jednotek M82FN zapříčinil odklad sériové výroby na podzim roku 1943 a závody tak nadále pokračovaly v produkci LAP 5F. Kovové nosníky křídla se nakonec uplatnily až v sérii LAP 5FN z května 1944, která již měla zvětšený objem palivových nádrží na 560 litrů. Dále potom, co tady ještě se můžeme dočíst, takže je v roce 43 potom Lavočkinova kancelář jako se dala do výroby nebo do studie další nějaké verze LAP-5-ky. Byla to vlastně letoun založený na LAP-5F s motorem M71, který taktéž je použit na jednom ze strojů právě tady ve War Thunderu, což je myslím I-185M71, což je vlastně právě motor již zmíněný tady v tomhletom textu. Exemplář dodaný Lavočkinovi však dával pouze 1670 koní. Výstupní otvor vzduchu kompresoru se přesunul z horní části motorového krytu na spodní a systém výfukového potrubí byl překonstruován. Olový chladič byl přemístěn do podtrupového vzduchového kanálu přímo pod těžiště. Menší motor M71 než M82FN umožnil zkrácení trupu prototypu o 200 mm. Stroj s označením LAP-5 M71 a výzbrojí se stávají ze dvou synchronizovaných kanonů Švak podstoupil testy tedy v době od konce dubna do začátku června 1943. Specialisté jej na podzim intenzivně zkoušeli ve výšce 5500 metrů, se jim podařilo dosáhnout rychlosti 685 km za hodinu. Teoretikové pak předpokládali rychlost 725 při slibovaném výkonu M71. Tato nespolehlivá pohonná jednotka nakonec byla příčinou ukončení programu. V létě roku 1943 představili pak další prototyp, který byl vlastně na základě draků LAP-5F, a to byl letoun LAP-5TK, neboli také LAP-5F-2TK3. Úpravy spočívaly na přidání dvou turbokompresorů TK3 konstruktora S. Treskina a motoru M82F. Ani kokpit nebyl vybaven přetlakováním. Vzhledem k navýšení hmotnosti letounu o 500 kg byl brzy celý program ukončen. Takže potom samozřejmě ještě tu byla zmínka o prototyp s označením LA5UTI, který byl postaven v Gorkem v srpnu 43, avšak zatím bez krytu druhé kabiny. Testovali ho dokonce nějakých leteckých učilištích Kubiškin s Antipovem. Pak tady byly ještě dokonce nějaké změny, nějaké prototypy označené LAP-5206 a tak dále a tak dále. Maximálně vzhledem tomu, že vlastně tady ten letoun, co se týká Lavoček 5, tak je vlastně poslední tady z té série, tak Lavočkin LAP-5FN byl jednomístný jednomotorový samonosný dolnoplošník. Dřevěná kostra křídel pevných ocasních ploch byla potažena překližkou, kovová kostra pohyblivých ocasních ploch a klapek plátnem. Trup tvořila překližková spoloskořepina, krycí plechy motoru byly duralové. Hvězdicový motor poháněl kovovou trojlistou vrtuli s nastavitelným úhlem náběhu listů. Podvozek záďového typu byl plně zatahovací a hlavní podvozkové nohy se zatahovaly směrem k trupu. Ostruhové kolo vzad do trupu. Výzbroj tvořily dva pevné kanony Švak ráže 20 mm střílející okruhem vrtule. Pro každý bylo standardně k dispozici 200 nábojů. Letoun mohl nést
i 8 neřízených raket RS-82 a bomby do hmotnosti 500 kg nebo přídavné nádrže s palivem. Co se týká specifikací, tak samozřejmě pohonou jednotkou byl vzduchem chlazený ten 14-válcový dvouhvězdicový motor Švercov AŠ-82FM s výkonem 1361 kW, což je 1850 koní. Maximální rychlost 648 km v hodině. Já se tady podívám, jaký tady mají napsaný tady je 620 v tabulce. Dolet 765 km do 111 tisíc, já se tady pám, jestli tady to tady mají 17 350, tady mají to trošku se změnou. Stopovost 16,7, tady píšou 21, no, takže tady zase trošku něco jiného. Výzbroj, dva kanony švak, ráže 20 mm, každý z 200 nábojí v horní části přídě. Tady teda jsou vlastně švaky 340 nábojů, takže vlastně je tam v té výzbroji tak trošku rozdíl. Je tady 170 nábojů na hlaveň. Potom samozřejmě 8 neřízených raket RS-82 a až 500 kg bomb PTAP. Takže toto by bylo něco málo k úvodu. Já samozřejmě nebudeme zdržovat a hned se samozřejmě pustíme do bitvy. Letouny na BR-ku 3.7 v sovětském technologickém stromě už na třetí úrovni zde. A výzbroj tvoří ty dva kanony švakaráže 20 mm, jak je ostatně zmíněno už v textu. Takže myslím, že se dáme do bitvy. Všimli jste si určitě té kamufláže. Byla to opravdu česká kamufláž, kterou vlastně používali naši piloti na konci války roku 46, takže už vlastně víceméně po válce. Tato kamufláže, dá se říci, už vlastně cvičná, to není to vlastně klasická bojová kamufláž. Myslím, že bojovou kamufláž mám tu, kterou by ostatní hráči samozřejmě potom neviděli, ta, která je samozřejmě vlastní, ve vlastních. To potom, když tak při nejhorším, bychom si mohli jaksi jí tam dát, ale to je spíš jenom pro náš subjektivní pocit. Druhou bitvu si zalitáme samozřejmě taktéž s tímto stejným strojem, akorát že v německém stromě, protože Němci takzvaně mají k dispozici prémiovou verzi na stejném BR-ku, akorát v německém stromě. Je to víceméně ten samý letoun, tak uvidíme, buď zůstaneme tady u toho letounu, anebo bychom si mohli právě zaletat tu německou verzi, která v podstatě skýtá stejný letový charakteristiky jako u téhleté. Takže uvidíme. Takže necháme si Lapid FN Čechoslovák Air Force, je to teda tréninková skvadrona, tady ta čtvrtá. Je to historický nějaký kamufláž, ale nevím, jestli byla použita v boji. Necháme si opět trasovací munici.
Takže co se týká kokpitu, tak víceméně, pokud si vzpomenete, jak vypadá ten kokpit u lavočky FK a lavočky 5, tak dá se říct, je víceméně stejný. Mitchell. Tam ten Dornier, ten by si ho měl vychutnat. No já samozřejmě si stoupnu vejš, protože ačkoliv vypadá to, že toto je spíš letní kamufláž, protože Dornier, teda ten Dornier se vyloženě vyto. Opět je potřeba si dávat bach, potřeba vědět, že motor vlastně ten tah ztrácí až, nebo ztrácí, ten webko ztrácíme už kolem 4000 metrů, takže je potřeba vědět, že ten motor potom už víc nevepnete potom. Je pravda, že při stoupání lavočka se poměrně málo hřeje, co jsem teda sledoval těch videí. Aha, už máme 3800 a už webko už nefunguje, takže teď to musím nechat, jak to je. Ale jsme ještě furt poměrně nízko, protože vidím, že většina těch Zero Mustangů je vejš, o trošičku výš než my. Tak aby jsme měli nějakou vůči. Soupeřům nějakou výhodu, tak musíme samozřejmě se dostat trošičku výš. Je tam Zero, takže čtyři, šest, no. Tak, máme tady Mustang. No, ten jde samozřejmě dolů, takže tadyhle Mustangy, takže no, ten jeden, to je vláček vyloženě, to je vyloženě, je v tunelu. Chce za každou cenu sestřelit prostě bombardér. I za cenu, že bude sestřelený, no, takže vidíte sami, že prostě budu rád, že vůbec budu mít nějaký sestřel. Máme tady Zero. Vidíte sami, že už této rychlosti 670 prostě v obratu na to Zero jako absolutně nemáme. No, jako takže tady se nebudeme motat, to nemá cenu. A počkat Thunderbolt,
to. Ten hoří, ale no. Jo, ten hoří. Ten hoří, takže ten, to je nic. No tak já než se dostanu do vůbec do boje, tak prostě... Zkusíme pomoct tam tomu... Zkusíme pomoct tamhle té 190, protože ta evidentně asi, jako ten člověk tam asi nebude. Zatím 600. Tak. Zkusíme na něj souboj. On 8 minut paliva. Takže my si první bitvu si asi to možný, tyvado. Si ten Thunderbolt uvědomil, že vlastně je na letišti. Assist. 6 minut. No, takže... No nic, takže... Máme 246 nábojů. 6 minut paliva. No, takže to... Akorát vidím se vrátit a... tohle. Jako, než bychom doletěli tam... Když bychom doletěli tamhle dozadu, tak by nám došlo palivo, takže raději to uděláme tak, že si doplníme palivo. Máme sice jenom jednu asistenci, která teda ještě navíc byla. Jako... Jsme rádi, že ji aspoň máme. Protože... Poměrně dobrý způsob brzdění je vypnout motor při přistání. Tak to už ani nemusím startovat. Takže tady jsme vyhráli, bohužel nic moc speciálního jsem neukázal. Takže tady ta bitva víceméně nebyla podle mých představ, ale přesto dáme ještě jednu. Dáme ještě jednu a pak dáme ještě dneska 3 bitvy, asi bude to trošku možná zase delší.
to, že v té první bitvě jsme se nedostali téměř k ničemu. Ale bylo to spíš proto, že jsem zvolil to stoupání příliš daleko od vlastně bokem, až příliš moc, proto jsem se, než jsem se dostal k bitvě, tak zkrátka dobře. Bylo po všem. A opět obrana, operace Uran. Tentokrát asi z druhé strany. Jo, tentokrát to máme z druhé strany. A my si tentokrát dáme tady tuhletu kamufláž, tu druhou, tu spíš do té zimní. Necháme si vlastně trasovací munici do těch 20. Ale kamufláž se k tomu zimnímu období hodí daleko líp. Takže opět asi zřejmě to vezmeme bokem trošku. Potřebuju právě na to stoupání, abych vůbec takže tentokrát ten boost přestal fungovat, nebo webko 3.8 nějak, takže dáme si nějakých, já nevím, tak jak jsme to měli v tom prvním díle, jak jsme celkem jsem byl překvapený, jak ta lavočka stoupá. Protože to byla ta první lavočka, tak tady nám půjde rychlost dolů trošku, ale se ne tak moc mimo, dáme trošičku blíž, než jsme. A je tam Zero americký VB10. Vidíme, kdy nám to kolik jich tady je? Tady je jich 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 jich vidím minimálně. To zero tadyhle nahoru, to je tak. A webko přestalo fungovat. Takže od teďka musím trošku stáhnout to stoupání a vidíte, že motor okamžitě zabral po snížení stupně stoupání. Tak.
můžeme mírně zatáčet k tomu centru dění, ať tady Zero, to americký. Thunderbolt, všichni jsou víceméně dole. Tak. Takže na vrchu nikdo není, takže jdeme dolů. Thunderbolt ten je v koncích, takže toho necháme bejt. Nebudeme to zbytečně teď krást. Ještě máme nepřátel dost, který se můžeme pojet pod kůži. Akorát opravdu nesmím klesnout až moc nízko, abych neměl. Ou, to Zero teda. A jdeme tadyhle dolů, tady je Hellcat, ten teda nechápu, proč je u země. Hellcat ten by byl daleko nebezpečnější, no jo. Takže tentokrát jsem se nedostanu vůbec k ničemu, protože... Tak aspoň tamhle ty pozemáky, když už nic jiného. Za chvilku, ale já než tam doletím, tak si myslím, že bude úplně konec bitvy, takže je to jedno. Takže tentokrát úplně bez vodu, bez ničeho, neudělal jsem vůbec nic. No. To se mi stejně nezapočítá. Takže ani tohle jsme neudělali vůbec nic, vidíte sami, vůbec nic, takže... Absolutně zbytečně. Já se jenom podívám. Počkej, kde to bylo? 7 minut. Nic. No, takže změníme tím pádem národ a vezmeme si tady úplně stejnou verzi, akorát že v německém stromě. Takže. Zkusíme svoje štěstí tentokrát ve třetí bitvě a poslední, nejspíš v dnešním pokračování, kdy létáme letoun Lavochkin La-5FN. Tak. Tak a tentokrát, protože poletíme za německý národ, tak asi patrně to bude trošičku tentokrát předchozí dvě bitvy, prostě tam jsem neudělal nic, takže teď asi to bude trošičku jiný. Takže
Máme tady, tady je 16 minut, tady je vlastně 11. Takže my tam dáme těch 15 minut plus minus. 15 minut myslím, že dostačuje. Tam necháme trasovací munici. Tentokrát si zahrajeme na nebo zahrajeme s kořistním letounem. Se podívám, jakým směrem musíme jít. Jsme takhle zase do boku, protože i když jste viděli, že když jsme zase příliš moc do boku, tak potom prostě než se dostaneme vůbec k nějakému souboji, tak první letěj bombardéry, to je mi jasný, ale já prostě se nechci plíst přímo tam do prostředka, aby potom ve správný čas měl vůbec možnost utíct. No, na čelo s Mitchellem bude je nesmysl, ale já si myslím, že ten nebude mít čas střílet. Jsem říkal, že prostě nebude mít čas vůbec, když střílí. Vlastně, když bude střílet jak 9, tamhle byla jak 3, la 5. To je účko. Labočka 5 FN-ko. Tak tohle teda ten Mustang ten asi končí. Ou! Ty kráso. Jasně. Musím zmizet tady odsaď. Kde ten jak, sakra?
Děkuju. Tak ten nás dostane teď. No. No takže tady jsme... Tady aspoň nějaký souboj byl. Ale dva se střely jsme měli. Sestřelil nás tady tenhle ten... level 28, no to mě trošku mrzí, že... Tenhle ten má 53 sestřelů na 38 smrtí, no, tak a 46 bitev, no, tak mě porazil poměrně jako hráč, který si myslím, že na moji, jak bych to řekl, na moji úroveň bych jsem ho měl rozsekat na hadry, ale hold, prostě dopadlo to, jak to dopadlo. Takže hold dopadl, dnešní díl dopadl, jak dopadl. Měli jsme tady tentokrát tři bitvy, viděli jste sami, že ve dvou jsem nic, skoro nic moc neudělal a v tom současným, nebo v tom posledním, tady v tom letom jsem dal dva sestřely, ale bohužel nás sestřelil jak trojka. No, takže přátelé, pokud se vám video líbilo, budu rád za každý like, odběr, koment a sdílení. No a příští díl bychom věnovali dalšímu vlastně modelu nebo další vlastně nějakým způsobem další verzi, a to je Lavočka 7, která vlastně je pokračovatelem LA5FN. Takže tímhletím víceméně budeme zase pokračovat dál. A myslím, že na nějaký přání potom speciální možná přetočím díl s Lavočkou 15, s tím s Prouďákem. Uvidíme, jak se na to budu cítit, ale pokud jenom to trochu půjde, tak určitě bych to nějakým způsobem, jak to říct, vydal, ale záleží samozřejmě na, jak to říct, záleží na vás divácích potom, případně v komentářích. Takže přeju vám hezký zbytek dne a ať se vám daří ve War Thunderu, ať už v leteckých, pozemních či námořních bitvách. No a já se na vás budu těšit příště u dalšího dílu z naší velké série o sériových letounech. Mějte se pěkně a čau.